Zdravím vás, čtenáři knih a milovníky knižní kultury zvláště. Je tady další video knižního banketu. Dneska se s vámi chci podělit o to, co jsem přečetla za měsíc říjen, a to i přesto, že už je vlastně listopad skoro u konce. Za ten uplynulý měsíc jsem přečetla nějakých 6 knih, i když vlastně jednu z nich jsem nakonec dokončila jako audioknihu. Vezmeme to ale hezky, rychle a po pořadě, protože první knihou, kterou jsem v měsíci říjnu přečetla, byl Nikdy už. Tahle ta knížka vyvolala v instagramových a young adult kruzích docela pozdvižení. Nechci říct úplně humbuk, to není to správné téma, nicméně knížka vychází tady u Albatrosu, z čehož vyplývá, že je trošku pro mladší čtenáře než young adult, ale je docela dobrá, takže se bude líbit i dospělým. Má v sobě spoustu fantazie, bývá přirovnávána k Harrymu Potterovi, úplně bych to tak nenazvala. Má svůj vlastní magický svět. Hlavní hrdinkou je Morrigan Crowová, kterou všichni označují za nešťastné dítě, přičítají jí všechny možné hrůzy, které se v tom světě udály, a má zemřít v den svých 11. narozenin. Což ale se nestane a víc neprozradím, protože dojde k něčemu naprosto fantastickému a Morrigan prožívá nové dobrodružství. Jessica Townsend vymyslela opravdu nový živý svět, který je fakt hodně zajímavý, bavilo mě se v něm pohybovat, samozřejmě jako čtenář, i když možná podívat se tam by nebylo špatné. Její podtitul Zkoušky, jež podstoupila Morrigan Crowová. Ty zkoušky probíhají v průběhu jednoho celého roku. V podstatě je to zbytečné, ty zkoušky by se daly zvládnout za měsíc, za dva. Je to trošku protahované a ty části mezi těmi jednotlivými zkouškami jsou takové trošku pomalejší, řekněme. Celkově mě kniha bavila, i když plné hodnocení bych jí neudělila. Těším se na další díl, snad u nás vyjde brzy. A jdeme na další knihu. A to je Fox, knížka v angličtině, která vyšla v červenci. Autorkou je Nadine Brandes. Mě hodně baví tuhle autorku sledovat na Instagramu. Právě v těchto dnech se jí narodil potomek, takže asi nebude dále pokračovat tak aktivně ve svých nových postech. Nicméně, tahle knížka Fox vyšla v červenci, jak jsem říkala, a její další kniha Romanov se chystá na příští rok. Tato kniha je young adult, které je inspirované příběhem Guye Fawkese, který v nějakém 17. století v Británii chtěl udělat atentát na králi. Právě od něj je taková ta známá maska, kterou používají Anonymous, a právě od něj se používá výraz pro chlapíka Guy. Tohle je ovšem příběh jeho syna. Je to smyšlený young adult příběh s notnou dávkou magie, protože masky hrají i v tomto světě poměrně významnou roli a právě ty masky zprostředkovávají lidem magii. Ovšem, podmínkou je, že masku svému synovi udělí otec. A Thomasův otec, tedy Thomase Fawkese, otec Guy, jaksi kvůli plánování atentátu nemá zrovna čas se synovi věnovat. A tak teda zklamaný mladík putuje do Londýna, aby svého otce našel a zapojuje se do tohoto komplotu proti králi. Co bylo dál, to se dozvíte v knize, která je velmi zajímavá. Znova o ní budu mluvit v té audioknižní části. To právě z toho důvodu, že mě kniha angličtina byla jednoduchá, ale tolik mi jej nešlo číst. Dala jsem se do poslechu v angličtině a bylo to o dost lepší a knihu jsem tedy v měsíci říjnu od toho července, kdy jsem si ji koupila, konečně doposlechla, dočetla. Další kniha už byla humbuková, je to Dračí město od Petry Machové. S touto dámou jsem na humbuku dělala rozhovor. Tímto se omlouvám, že ještě není přepsaný na mém webu. Teprve tam nově vznikla sekce z rozhovory, kde si můžete přečíst má starší díla. Takže knižnibanket.cz, najdete tam teďka Milu Lince, Siri Petersen, některé z loňských hostů Humbuku a několik dalších lidí. Zpátky ke knize. Je to česká fantazy s draky, ještěry a další podobnou havětí, která má velmi solidní základ. Ovšem, přiznám se, že ta knížka úplně mě neuspokojila. Je psaná hodně dětským způsobem, jako když Christopher Paolini ve svých 16 letech napsal Eragon a chápali jsme, že je to prostě knížka napsaná 16-letým klukem.
V tomhletom případě Petře Machové už je kolem 30 a je na tom stále znát ten dětský způsob psaní. A je škoda, že to teda v těch svých, řekněme, 30 letech plus minus se jí nepovedlo trošku aktualizovat, trošku pozvednout. Ovšem má rozpracované další díly, které vyjdou, takže snad se můžeme těšit na určité zlepšení. Co je této knize poměrně vyčítáno, je to, že ve fantasy světě, kde se vyskytují fantasy jména, taková pomalu elfsky znějící, se najednou pohybují dva lidi s typicky českými jmény, takže prostě když v záplavě bojů mezi ještěry najednou někdo zařve Jani! Je to zvláštní, je to hodně nezvyklý a přiznám se, že jsem jednou z těch, komu to moc nesedlo. Svět super, příběhově je to slabší, nicméně stále se budu těšit na další díl. A jedeme dál na vlně Humbuku a Young Adult knížek. Mám tady Dvůr křídel a zmaru, což je tedy třetí díl série Sarah J. Maas. Vy, kdo máte tu papírovou knihu, víte, že já si takhle tlustá. Proto jsem ji měla v e-booku a jsem za to ráda, protože radši sebou budu nosit tablet nebo čtečku, než teda tu tlustocihlu. Pokračuje příběh Feyre a jejich přátel, jejího manžela. Kdo to prostředí znáte, víte, na čem jste. Já jsem se do toho světa vydala prostě jenom proto, že tu sérii chci dočíst. Sara nutně potřebuje někoho, kdo jí to bude proškrtávat. Je to šíleně zdlouhavý, byl to úmor to dočíst. Není to napínavý, není to překvapivý, prostě tomu chybí taková ta jiskra. Další věc. Je tam poměrně dlouhá scéna, kdy králové těch jednotlivých dvorů, ti vladaři, panovníci, sedí kolem dokola, není tam stůl, to je celkem jedno, a vedou jakousi rozpravu. Sakra, takhle se nevedou diplomatický hovory. Prostě ne. Chápu, že ve státě, kde máte Donalda Trumpa, si můžete představit cokoliv, ale myslela jsem si, že víly jsou civilizovaná společnost. To, co nám Maas ukázala v této scéně, se rozhodně za civilizovanou rozpravu považovat nedá. K této sérii ještě teď nedávno vyšla taková tenoučká novelka, tu si ještě taky přečtu, ale prostě má to svoje mouchy. Věřím, že kdyby se do ní pustil zkušený editor a trošku víc z ní vyždímal, dali nějaký překvapivý prvek, panebože, teď ona mohla klidně i někoho z těch důležitých lidí nechat zabít. Někdo tam umře, ale není to srdcerevný, nedá se u toho brečet. Takže taková průměrná Young Adult knížka, nic víc. V říjnu byl také velký knižní čtvrtek a v jeho rámci jsem si pořídila knížku Aristokratka a vlna zločinnosti na zámku Kostka Evžen Boček. Je to čtvrtý díl v sérii Poslední aristokratka, kterou už to mám naposlouchanou v audioknihách, ovšem audiokniha vychází zhruba s měsíčním zpožděním teprve v těchto dnech, takže knížku jsem měla přečtenou v podstatě druhý den po velkém knižním čtvrtku, takže něco jako malý knižní pátek. Je na ní super, že se vracíme zpátky do toho prostředí zámku Kostka, jsou tam ty známé postavičky, to znamená nejenom Marie Kostková z Kostky, toho jména třetí, ale samozřejmě pan Spok, paní Tichá, Deniska, ale je tam i spousta nových postav. Ten příběh je tentokrát vyprávěný trošku jiným způsobem. Marie odjíždí opečovávat svého milého Maxe, který ovšem trpí chorobou, kvůli kterého musí odvést do nemocnice. Načež se teda vrací zpátky na Kostku a tam najde všechno v jedné velké mele. Je tam spousta cizích lidí, je tam policie, jsou tam hasiči a ona postupně rozplétá, co se tedy událo. Boček tam připsal několik nových postav, které vlastně přejímají hlavní role v tom příběhu. Což je právě takový zlodějíček nevalného ducha Sony, je tam prostitutka Angelika, je tam manželský pár, který se rozhodl, co si ukrást na zámku. Proč? To se dozvíte tady. Mě kniha moc bavila, audiokniha mě taky moc bavila, ale pořád jsem si užívala nejvíc asi třetí díl této série. Ačkoliv nejoblíbenější bývá ten první, poslední aristokratka, první, poslední, jdeme dál. Máme tu něco ze školní četby. I v dospělém věku je potřeba občas doplnit vzdělání, takže jsem se pustila do obrazu Doriana Greye a Canterbureského strašidla. Přiznám se, že obraz Doriana Greye je takový trochu archetyp, v podstatě asi i když jste tu knihu nečetli, zhruba budete tušit, o čem ten příběh je.
Pokud jste sledovali Penny Dreadful, tak asi taky víte, o čem to je. Onen původní, originální Dorian Gray je vlastně docela nudný patron. Celá ta knížka je zbytečně zdlouhavá. Je tam několik zajímavých scén, mezi kterými je taková jako nějaká omáčka. Vlastně vydavateli to přišlo na vydání do knížky moc krátké, takže mu řekli, aby dopsal nějaké další části. V podstatě i když si to dopředu nepřečtete, které to jsou části, tak je pravděpodobně poznáte, protože prostě jsou to takové ty výplně. Takže u této knížky klidně můžete udělat to, že nalistujete doslov, najdete si, které jsou to ty kapitoly, ty si z té knížky vytrháte, ne doslova, a přečtete si jenom ten zbytek. Takže potom vám zbyde ten původní Dorian Gray, tak jak ho Oscar Wilde napsal úplně na poprvé, což by mohlo být docela zajímavé svižné dílko. Co mě ovšem velmi mile překvapilo, bylo právě to Canterville strašidlo. Je to vlastně Wildova prvotina. Je to kratičký příběh, dá se přečíst za chviličku a rozhodně k maturitě je to zajímavá ukázka autorova díla. Děkuju za setkání, pane Wilde, a příště si zase přečtu něco jiného. A jsme u konce. V tomto videu jsem vám jako jedinou mohla ukázat tuhle knížku ve fyzické podobě. Ostatní jsem měla buď e-booky, nebo byly půjčené a případně darované, už jsem je musela vrátit. Nebo darovat. Nebo tak něco. Na co se můžete těšit příště? Vzhledem k tomu, že listopad už je skoro u konce, tak už teď vám můžu poměrně jistě říct, o čem budu v příštím videu mluvit. Myslím tím samozřejmě wrap-up za měsíc listopad. Přečetla jsem totiž například Mezopotamis od Lukáše Vavrečky, anebo úplně novou knížku, která vlastně teprve na začátku prosince vyjde. Je to dětská záležitost od Anny Marie Kišové, což je dcera Leoše Kiši, v podstatě v příbuzenském vztahu s Kotletou. To je jedno, knížka se jmenuje Superholky a je určena nejenom pro superholky, ale i pro všechny ostatní super děti, a to zhruba až do věku 99 let plus minus. Rozhodně to je zajímavá věc, máte se na co těšit, jestli ji někde uvidíte, tak si ji pořiďte. A budu se těšit buď to za měsíc u dalšího wrap-upu, a nebo tedy, pokud posloucháte audioknihy, u toho druhého videa, které budu točit za chvilku. Ahoj!